chvíli bude konec. Jen vydrž. Vydrž. Výborně. Já hned přijdu, jo? Dobře. Pane vrchní. Slečno Frantalová, ukažte mi kabelovku. Proč bych to dělala? Pro tohle. To si člověk nemůže jít ani zatancovat. Tak mi mohla tu peněženku ukrást. Kdo ví, kde jí ztratil, že? Však mi moc dobře víte. Nete, ustavuj. To je moje. Je v ní 800. Divadlo skončilo. Půjdem. Povedlo. Ale já vás vůbec neznám.